Výstavu s názvem Krajiny a zátiší přijel do Galerie Domu dětí a mládeže Bludiště v Chodově představit sám autor pan Jan Mrázek. Já už ho teď vítám u našeho mikrofonu. Vy pocházíte tady z okolí. Kdybychom to měli našim divákům přiblížit, kde jsou vaše kořeny? Já pocházím z jižních Čech, ale od svých 18 let jsem opustil jižní Čechy a žil jsem v západočeském kraji, nejdříve v Plzni, a potom v Karlových Varech, kde jsem žil 40 let, až do odchodu do důchodu. Tohle není vaše první výstava tady v Chodově, před 5 lety už jste tady v galerii vystavoval. Když bychom měli říct, v čem je třeba tadyhleta výstava jiná než ta první, v čem se odlišuje? Tak já už tady vystavuju po třetí. Prvně jsem tady vystavoval v roce 2009, potom v roce 2012 a teď jsem tady po třetí. A výstava se, myslím, odlišuje hlavně v tom, že jsem zde představil obrazy, které jsem vytvořil za poslední 3 roky a myslím si, že je to série nebo prostě, že to je kolekce, která je trošku lepší, vyšší úrovni, než byly ty předcházející 2. Nechci se nějak chlubit, ale osobně sám ty obrazy tak hodnotím. A ty obrazy, které tady můžeme vidět, jsou hlavně olejomalby. Věnujete se také jiné technice? Ne, já jsem začínal uhlem, pak jsem zkoušel kresbu, když jsem chodil na kurz malby a kresby akademickému malíři karlovarskému Milanu Krausovi, ale zůstal jsem od začátku věrný olejomalbě. Zkoušel jsem akryl, ale opět jsem se vrátil k olejomalbě, protože je to technika, kterou mám zažitou a prostě, která mě vyhovuje. Já když jsem sem šla jsem zasněženým chodníkem, všude venku bílo, opravdu zima už začala. A když se podívám na ty vaše obrázky tady, tak oni jsou snad všechny letní. Je to tak, že malujete pouze léto nebo i jiná roční období? Já, protože nyní žiju v Praze, kde mám docela malý byt, takže maluju od jara do podzimu na chalupě v jižních Čechách. Takže moje krajinky jsou víceméně jarní až podzimní motivy. Je už zima, začíná čas adventu, blíží se Vánoce. Když bychom měli říct, co třeba pro vás osobně znamenají vánoční svátky? Tak pro mě osobně asi jako pro každého, zvláště pro nás starší, je to ty vánoční svátky, jsou svátky pohody a taky vzpomínky na to dětství a prostě mám 6 vnoučat, takže i s těma vnoučatama si ty Vánoce užívám. No a já jenom doplním, že výstava, která potrvá až do 14. prosince, byla zahájena slavnostní vernisáží 2. prosince v sobotu a vystoupil na ní Jiří Dolanský na klávesi a Radek Svoboda na housle.